Táta mi má dělat asistenta. Asi tady nemůžu trénovat. Tak to ne, Lubošku. Moje vaječníky se akorát nadechly čerstvýho vzduchu, tak je nestražhavý řovem. Musíš je pořádně sezvat. Nebudu na ně řvát, tati. Abych ukázal, že jsme na jedné lodi, můžete mi tykat. Jsi zvyklý hrát s bránícím pravým křídlem? Nebo... Už mi nikdy netýkaj, rozumíš? Někdo, kdo vypadá, vole, v rybanu jak nedokojenej tuleň, mi nebude tykat, kurva! Ale to je Saglantofy. Není nějaký starý? Je dobrý! Jo.